že po tobě moto jede. Už jsem jde. Mám rád. Nad mě jen kusy, s boubelkou rád. Něco si zkusím, já slabost mám. Pro oblí tvary, vždyť zaspívám. Jsou z holek cáry. Říkaj mu moto, co? Moto, říkaj mu. Moto. Hergot, holka, tebe je kus. To je tvůj kámoš nebo tvůj zadek? Nejsi jenom udělaná, ale i jsi vtipná. Tak ty jsi moto? Jméno pěkný, ale dvakrát řekni. Docela ujde, Mazoune.